Teďka v posledních týdnech natáčím takový zajímavý projekt ve spolupráci s Akademií věd s filozofkou Alicí Koubovou, kdy zkoumáme téma odolnosti ve společnosti a mnohokrát se vlastně v těch rozhovorech opakují určitá témata a nějaký potenciál vnést do společnosti jiný typ myšlení, jiný typ přemýšlení, řešení témat, nějakých inspirací. Tak já jsem se rozhodla, že tu přednášku udělám tak trochu inspirativní, a abyste se třeba podívali na to, co to vlastně znamená dělat kulturu v Česku nebo nezávislé knihy a jakým způsobem vlastně se dá pohlížet na knihy ještě trošku jinak nebo vůbec na nakladatelský svět, na literaturu a tak dále. Tak já teďka zkusím spustit tu prezentaci. Dám tady sdílet. Sdílet plochu, povolit. A jenom vás poprosím potom, abyste mi jenom prosím nahlas řekli, jestli vidíte tu plochu, protože já už vás teďka ani nevidím. Jenom jestli někdo prosím můžete říct, že všechno vidíte. Prezentace je vidět. Takže vidím. Perfektní, super, tak děkuju moc. Já vlastně tu přednášku jsem nazvala pracovně Bibliodiverzita a zodpovědné vydávání knih. A já sama se zabývám vydáváním knih, ale i psaním knih a různýma teoretickýma aspektama těchto věcí. A od loňského roku jsem taky členkou Mezinárodní aliance nezávislých nakladatelů a nakladatelek. Takže se mi nějakým způsobem jako ještě proměňuje ta perspektiva vnímat to téma vydávání knih z nějakého mezinárodního kontextu. Tu přednášku dneska povedu tedy z pozice toho, že jsem nakladatelka, ale zároveň se zabývám literárním dokumentem a jak už jsem říkala, jsem členkou té Mezinárodní aliance. Zároveň, abyste jenom věděli, jaký mám ještě další nějaký background, tak se zabývám i marketingem, dělám copywriting, literární editování a vystudovaná jsem novinářka, mediální vědkyně a zároveň doktorka v oboru multimédia a design. Jenom abyste viděli, z jakých úhlů pohledu se na tu přednášku jsem se připravovala. A to moje nakladatelství se jmenuje Women a v letošním roce slavíme 10 let. Tak jenom, abyste taky viděli nějaký ten další kontext. A to jsou některé z knížek, které jsem dělala. Možná někdo ty knížky znáte. Hodně se zabývám takovým jako přístupem, kdy kombinujeme literární dokument s fotografickým přístupem a výtvarným, kdy vlastně od klasické knihy se posouváme dál k nějakému až artovému objektu nebo k nějakým dalším jakoby přístupům k tomu dělat ty knížky jinak. Připravujeme třeba různé performance k těm knížkám a tak dále. Vlastně chápeme vytváření knih jako umění. Já jsem tu přednášku nazvala Bibliodiverzita a zodpovědné vydávání knih a rozdělím to vlastně i takto na dvě kapitoly a bylo by super, kdybyste si vlastně v průběhu toho přednášení mého dělali třeba poznámky a kdyby vám třeba něco nebylo jasné, nebo kdybyste měli nějaké dotazy, tak jestli byste se prosím zhromáždili potom po té přednášce, protože já teďka vlastně, když vám přednáším, vidím jenom svoji obrazovku a nevidím vás a pro tu komunikaci a diskuzi potom je dobré, když na vás uvidím a tak kdybyste si dělali prosím poznámky. A začneme tím konceptem té bibliodiverzity. Já nevím, jestli všichni ten pojem znáte nebo ne. Jedná se jako kořenem, nebo to slovo má dva kořeny, jednak ve slově biblioknihy a jednak diverzita jako rozmanitost. To znamená, že bibliodiverzita se dá překládat jako knižní rozmanitost a ta teze z toho termínu vychází, vybízí k tomu,
k myšlení toho, že čím rozmanitější knihy a perspektivy vstupují na ten trh nebo do té společnosti nebo do veřejného prostoru, tím víc to přispívá k nějaké prosperující živé kultuře a ke zdravému ekosociálnímu systému. Jedna z těch tezí vlastně přispívá k takovému myšlení, že čím více perspektiv my jsme schopni nasávat, čím rozmanitější obsah konzumovat, tím se stáváme třeba tolerantnější k jinakosti, inkluzivnější a ta společnost je potom bohatější. Takže tady si jako najednou definujeme knihu nejakožto produkt nějakého velkého nakladatele a definujeme si to jako nějaké splnění snu, když vydám si knížku, ale jako nějakou věc, která má nějakou roli ve společnosti, která tam ty knihy můžou vlastně sehrávat určitý potenciál k proměně té společnosti. Autorkou toho konceptu je Susan Hawthorne a tady jsem s ní na fotce v roce 2017 v Austrálii. Susan je vlastně australská nakladatelka, která vlastně pohybuje se v knižním biznise nebo v knižním světě nebo v knižním trhu nebo v knižním světě, abychom nebyli úplně konkrétní a nemluvili o knihách jenom jako o biznise, tak se v tom prostředí knih pohybuje více než 30 let a ona začínala tak, že jako nakladatelka pracovala v velkých vydavatelských domech, jako je Penguin, a tudíž má pohled na ten knižní svět právě z pozice toho velkého globálního hráče, ale následkem toho, co tam vlastně zažívala, jak se tam hodně diskutovalo o nějakém mainstreamu, o tom, jak primárně vydělávat knihy, jak vlastně komodifikovat různé nápady, kreativní přístupy, myšlenky, tak ona se pak v roce 1991 se svojí partnerkou Renate Klein rozhodla založit své vlastní nakladatelství. To nakladatelství funguje dodnes, jmenuje se Spinif Express a vydalo přes 200 titulů. Susan Hawthorne je vlastně takovou jednu z klíčových reprezentantek nakladatelek těch nemainstreamových, těch nezávislých, které figurují vlastně nezávisle na různých institucích ve společnosti, na různých jako biznisových platformách. Nemá za sebou žádné velikánské obchodní sítě a tak dále. A já jsem se vlastně s ní zpřátelila během mého výzkumného pobytu na University of New South Wales v Sydney, kde vlastně jsem se k ní dostala k její práci, ke knize Bibliodiverzita, která přináší právě ten koncept knižní rozmanitosti. A ona je vlastně ta, která mě vlastně nominovala do toho Mezinárodního sdružení nezávislých nakladatelů a teďka vlastně díky tomu mám možnost vnímat ten svět nezávislé knižní kultury mnohem šířeji z různých perspektiv a je to nesmírně zajímavé, protože ta asociace nastoluje neuvěřitelné množství témat týkajících se etiky, minoritizovaných jazyků, rasy, genderu, ale i ekologie, zodpovědnosti. A my máme možnost v rámci té asociace na ty témata nahlížet právě tou širokou mezinárodní perspektivou a vnášet tam všichni ty naše expertizy, ty příběhy, ty konkrétní zkušenosti z různých zemí světa, dívat se na knihy jako určitou, nebo na tu literaturu jako určitou výseč umění takovým hodně specifickým pohledem, i hodně kritickým nebo revidujícím, reflektujícím. Tohle je knížka Susan, napravo je vlastně ten fialový originál, jmenuje se v originále Bibliodiversity a Manifesto for Independent Publishing a já jsem vlastně v roce 2018 tu knížku vydala ve svém nakladatelství Women jakožto naprosto klíčovou publikaci, která se zabývá tím specifickým pohledem. A vlastně, abych nemluvila jenom teoreticky
o té biodiverzitě, tak teď vám ukážu, jak to vlastně jako funguje, nebo jak ten termín chápat a vůbec ten přístup ke knihám. Susan Hawthorne sama ten termín bibliodiverzita přirovnává k organic publishing nebo k slow publishing, což jsou vlastně termíny, které ona používá v kontextu přirovnání k například biozemědělství nebo slow fashion, kdy se vlastně klade důraz na kvalitu, na to věnovat dostatečnou energii, relevantní čas, relevantní péči právě projektům, které mají co ve společnosti říct, co třeba změnit. A ona říká, že když chceme mít jako dobrá chutná rajčata, tak vlastně taky neděláme to, že nepěstujeme a nesypeme jim tam nějaká umělá hnojiva, ale každému tomu té rostlině dáváme tu přirozenou šanci vyrůst zdravě a mít ty nejlepší plody, což vlastně v tom knižním světě se v poslední době moc neděje, respektive děje se to na nějaké úrovni malých nezávislých nakladatelů a pak několika poučených středních, respektive velkých nakladatelství, ale celá řada nakladatelských domů, zejména těch velkých, je přinastavená na generování zisku a já o tom budu ještě mluvit za chvilku více, co to vlastně znamená. Jak jsem říkala, to vydávání knih v kontextu té bibliodiverzity, což zase může být ekvivalentem k biodiverzitě, třeba přírodní rozmanitosti jako snahy o to, aby nevyhynulo to, co je kvalitní, co je nemainstreamové, tak vlastně dá se ta bibliodiverzita vztahovat právě k té biodiverzitě. A ještě tam je vlastně zajímavá ta myšlenka, že by mělo vznikat to, co vlastně já dokážu jako nakladatel ohlídat, na co mám čas, kapacitu, energii a nesnažím se vytvářet jenom prostě produkt a replikovat to, co už tady vlastně nakladatelsky vyšlo. Další z těch tezí té bibliodiverzity neboli knižní rozmanitosti je ta teze, že nedostatek té knižní rozmanitosti, té pestrosti nabídky, to znamená, že se pořád privilegují například, když je móda nějakých krimi stories, tak se prostě vydávají samé severské detektivky, nebo když je zase období nějakých erotických novel, tak se vydává zase jenom tohle, to znamená, replikují se ty obsahy ověřené, které zrovna teďka frčí. Tak pokud se bude pak zapomínat na to, že by měly třeba vznikat publikace, které jsou třeba zaměřené na zprostředkovávání zkušenosti třeba handicapovaných, nebo třeba matek samoživitelek, nebo například nějakých třeba žen seniorek, tak se bude dít to, že my budeme pořád vnímat jenom tu určitou skrze tu kulturu nebo tu literaturu jenom svět, který je normalizovaný pro nějaký mainstream a budou vznikat takzvané intelektuální monokultury. To znamená, že najednou prostě budeme skrze to umění nebo tu kulturu přijímat jenom ty středové hlasy, například názory úspěšné střední vrstvy a začnou tam chybět třeba právě hlasy lidí, kteří vlastně potřebují taky v tom prostředí jakoby veřejném vystupovat. Děje se potom to, že se vytvářejí takový krásný termín sociologa Prokopa, nebo dneska, když jsem diskutovala se soudkyní Evropského soudu s paní Kateřinou Šimáčkovou, tak ona vlastně taky hovoří o určitých slepých skvrnách, které se v té společnosti dějí, když my vlastně najednou jako nahlížíme na ten svět pouze nějakou naší mainstreamovou nebo takovou tou nejběžnější perspektivou. A cílem i té literatury by mělo být to, že se ty slepé skvrny začnou zviditelňovat, protože potom dochází ke ztrátě určité perspektivy v rámci té společnosti. A ty knihy pořád ve vyspělé společnosti mají tu roli definovat třeba vkus nebo mají potenciál nastolovat nějaká témata, aby se pak někdo další tomu mohl věnovat a třeba prosazovat třeba větší inkluz v té společnosti a tak dále.
A když se podíváme v rámci bibliodiverzity na výběr nějakých témat, tak já tady nastíním jenom prostě určité aspekty, které je dobré využít v rámci té bibliodiverzity, jak se dívat na svět. A tady se ukáže, že ten pohled je vlastně dvojí, že tam dochází k určité dichotomii, ale vlastně díky té trošku zjednodušující dichotomii možná lépe pochopíte, o čem vlastně hovořím. Když jste jako nakladatel, ale třeba i jako budoucí knihovník, tak vy vlastně se můžete rozhodovat to, co vlastně budete do toho světa vypouštět. Jestli to bude něco originálního, co může třeba někomu změnit nahlížení na svět, nebo mu může zlepšit kvalitu života, nebo to nastolí třeba téma, které pak začne projednávat parlament, anebo vytvoříte něco, co je velice konvenční, neproblémové, co je nějaká ověřena tisící kopie téhož. To znamená, že zjistíte, že se hrozně dobře teďka prodávají třeba romány s ženskou hrdinkou, která řeší krizi středního věku a je to napsáno nějakou humornou formou, tak jestli prostě ta cesta na proměnění třeba statusu žen po 50, kdy jsou třeba vytlačovány z veřejného prostoru, jestli prostě je ta cesta přinést něco originálního, třeba nějaký non-fiction záznam lidí, kteří jsou v té cílové skupině, anebo jestli to bude prostě další humoristický román a la Halina Pavlovská, která se strefuje sama do sebe a vlastně tu cílovou skupinu zesměšňuje. Vaší volbou vlastně jako nakladatele je to, jestli budete, nebo i toho knihkupce, který potom, knihkupce, knihovníka, který potom pořizuje knihy do třeba do městské knihovny nebo do školní knihovny, jestli se rozhodnete, protože budete odvážní a přinesete tam třeba nějakou nemainstreamovou věc, anebo se rozhodnete prostě riskovat nebo neriskovat. Já když jsem loni dělala přednášku pro takovou expertní skupinu asi 60 knihoven v Česku, tak se ukázalo, že spousta knihoven musí svým zřizovatelům, což je většinou město, tak musí jakoby vykazovat počet výpůjček na konkrétní tituly. To znamená, že se najednou děje, že vy musíte odevzdávat v Excelové tabulce čárky, které prokazují, že ano, tato detektivka se půjčila tisíckrát, proto je relevantní, že v té knihovně je. A pak je tady prostě knížka, která zpracovává například nějaké vážné společenské téma, ale půjčila se jenom dvakrát. Tak jestli mě vlastně stojí za to jakoby být odvážný a prosadit se, že ano, i v téhle knihovně nebo jako nakladatel mám právě tlačit na to, aby se toto téma dostalo taky k dalším lidem. Ta volba, kterou vlastně děláte jako nakladatel nebo potenciálně knihovník, knihovnice, je o tom, jestli vlastně chcete nastolovat něco pestrého, ukázat, že v Česku nevychází jenom knihy Aleny Mornsteinové, které se fantasticky prodávají a fantasticky půjčují, ale jestli vlastně se neodvážíte vlastně přispět k té pestrosti, že pořídíte ještě další třeba knihy, které téma třeba, například když budu mluvit třeba o knižce Listopad, jestli vlastně to téma není zpracované ještě prostřednictvím dalších, ne třeba tak mainstreamově postavených publikací a tak dále. Vaší volbou vlastně je, jestli chcete se přispívat o nějakou změnu, anebo chcete udržovat status quo. A to udržování status quo taky spočívá s určitým konzervativismem. Když třeba budu mluvit zase o nějakém knihovním systému, tak jestli je to o tom, že chcete uspokojovat jenom stávající čtenáře, nebo vlastně můžete tím, že budete v té knihovní nabídce mít i nějaké další alternativní hlasy, nemáte potenciál třeba oslovit další skupinu lidí, kteří chodí do knihoven. Potom z té role, nebo ta perspektiva toho nakladatele je taky, jestli prostě chcete vydávat knížky, které znamenají určitou svobodu a netlačí vás potřeba za každou cenu jenom generovat zisk, protože najednou za váma nestojí třeba v případě malých nakladatelů velký investor. To znamená, že my třeba malí nakladatelé nezávislí, kteří nejsme součástí nějakých velkých podniků, si můžeme dovolit vydávat třeba méně knížek, ale
takových těch hodně specificky zaměřených, protože my víme, že třeba spousta publikací, které vznikají, nemají tu potřebu být jako prodávány, prostě vyprodané za 3 měsíce, ale můžeme prodávat 10 let, 15 let klidně, protože třeba mají takovou relevantnost. Ta volba je vlastně taky mezi nějakým ohrožením anebo prostě jako generováním něčeho pro nějaký profit a je to volba mezi udržitelností a nadprodukcí, u čehož bych se chtěla trošičku zastavit, protože vlastně celý ten rozhodující proces, co my malí nakladatelé vlastně děláme, je to, do jaké míry tím, jak se chováme na tom knižním trhu, jak přispíváme k té kultuře, jak vlastně můžeme pracovat s nějakým ekologickým přístupem nebo vlastně nějakým vnímáním ekologického tématu, což je čím dál tím větší téma ve společnosti. A když se bavíme o udržitelnosti, tak se například bavíme o strategiích toho, že pro nás je mnohem zajímavější například udělat náklad jenom 2000 kusů a už věci nedotiskávat, protože najednou prostě ta kniha má nárok na druhý a třetí život, může se dostat do antikvariátu, může se snadněji třeba dostat k někomu, kdo si vlastně koupí relevantněji, protože třeba k takovému nákupu nepřistupuje jako k nějakému spotřebnímu zboží versus nějaká nadprodukce, kdy se knihy velkých spisovatelů třeba tisknou v nákladu 100 000 kusů a pak se třeba 30 000 kusů skartuje, což se třeba u těch malých nákladů vůbec neděje, nebo většinou se to v drtivé většině případů se to neděje, nebo ta nadprodukce spočívá v tom, že my vlastně netlačíme na to mít jako maximalizovat ten zisk, jako nedělat ty obrovské náklady, i proto, že vlastně, jak jsem říkala, ta kniha má možnost potom žít ještě v nějakém dalším cyklu a my nezatěžujeme planetu tím, že se prostě pokácí 150 stromů kvůli tomu, aby vlastně ta publikace vznikla. Spočítalo se, že se za rok prodá tolik a zbytek se potom vyhazuje z karty, protože to ani není kde skladovat. A tu volbu, kterou taky děláme, je to, jestli vlastně je důležité opravdu cílit našimi projekty na svět globálně, to znamená nebo na ten trh globálně, nebo jestli není mnohem relevantnější se zabývat nějakou lokálností, nějakými lokálními tématy. To znamená, jestli prostě není pro ten svět a pro naši kulturu relevantnější to, že přijde něco, co se úzce zaměřuje třeba na nějakou komunitu nebo na nějaké téma nebo na nějaký vlastně úzký segment společnosti. Takže to jsou vlastně volby, které my nakladatelé vlastně v rámci té bibliodiverzity děláme. A já bych jenom chtěla poprosit, že já někoho slyším, jak cvaká, jenom jestli byste si prosím někdo dotyčný mohl prosím jenom vypnout mikrofon, jestli to potom neruší i ostatní. Děkuju moc. A my vlastně o té bibliodiverzitě můžeme... Pardon, myslím, že máte vyplý mikrofon, paní doktorko. My vás vidíme s vypnutým mikrofonem. Už v pořádku, jo. Mm-hmm. Takové poslední 3-4 věty, možná spíš 5, jsme slyšeli. Mm-hmm. Ano, já jsem totiž říkala, že slyším nějaké cvakání a docela možné, že mě omylem někdo vypnul, protože já jsem nic nevypínala, tak jenom... Jo, to je možné, tady je funkce stlumit všechny, tak na to asi někdo kliknul, no. Jo, tak jsme to, já zkusím znovu, já se pořád sdílím obrazovku, že ano? Ano, ano. Tak zkusím to pustit tu prezentaci od aktuálního snímku.
A slyšeli jste tady tu dichotomii malá versus velké nakladatelství, nebo radši to mám taky ještě zopakovat, nebo? No, možná ano, ať se trošku vrátíte, budeme rádi, když to zopakujete. Děkujem. Dobře, taky děkuju. Takže mluvila jsem o té dichotomii malých versus velkých nakladatelství, kdy se ukazuje podle různých výzkumů, že malé nakladatelství, ta nezávislá, jsou mnohem více schopna vydávat ty nemainstreamová témata, ty nemainstreamové tituly a vlastně přispívají k té bibliodiverzitě už jenom z čistě prostého důvodu, že nemáme za sebou žádný tlak, který by říkal, musíte na každé knize vydělat, já nevím, 30% čistého zisku a tak dále. A my jsme vlastně i díky tomu osvobozeni vlastně vydávat ty knihy v nějakých velkých nákladech a tak dále, ale můžeme tu energii a ty peníze spíš investovat do více malých projektů. Dále vlastně se můžeme bavit o té bibliodiverzitě v kontextu nějakých závislých a nezávislých nakladatelství. To znamená, že ta nezávislá nakladatelství opět se ukazuje, že ta, za kterýma nestojí žádný investor, že jsou nezávislá i třeba na nějakém akademickém prostředí nebo na nějakých vlivových skupinách, tak mohou se odvážit právě přispívat víc k té bibliodiverzitě a nastolovat více i třeba nepopulární témata. Zase se můžeme bavit o další dichotomii, a to jsou alternativní versus mainstreamová nakladatelství. To znamená, že to slovo alternativní už v sobě obsahuje tu ochotu nebát se vnášet nějaká další specifická témata, která nejsou úplně jakoby populární, ale například můžeme opravdu vytvářet publikace, s kterými se ztotožní například žena na vozíčku, nebo otec samoživitel, nebo třeba vietnamský senior v českém prostředí. Protože právě to by mělo být cílem té bibliodiverzity, aby každá ta skupina, každý ten jedinec, který v té společnosti se nachází, mohl se vztáhnout k nějakému typu umění a nebude se mu dít to, že ten obsah, který jako získává, pořád jenom reflektuje nějakou stereotypní představu o tom, že je ideální prostě určitý konzervativní typ rodiny, nebo že je naprosto optimální pracovat od nevidím do nevidím v rámci nějaké honby třeba za navýšení majetku a tak dále. A to uvažování o té bibliodiverzitě je hodně zajímavé se podívat, na jakých úrovních se vlastně může odehrávat. Protože já jsem se tady bavila třeba o nějakém obsahu nebo o nějakých hlavních hrdinech, ale ta rozmanitost kultury může, té literatury a vydávaných knih může spočívat i v rozmanitosti obsahu. To znamená, že já si opravdu vybírám i témata, která nejsou jenom poplatná třeba nějakému mainstreamovému zase pohledu na tu společnost. Ta bibliodiverzita se odehrává na úrovni žánru. S tím jsme se setkali například v posledních letech v grantových žádostech na Ministerstvo kultury, kdy například určité žánry literatury byly naprosto vytlačovány z grantových žádostí. Jednalo se například o non-fiction, jednalo se o nějakou experimentální literaturu, jednalo se například o překladový komiks. Takže nejenom vidíte, že i v té společnosti nebo v rámci té kultury jsou nějaká určitá preferovaná témata nebo preferované žánry, které jakoby utužují ten jakoby pohled na to, co je ta literatura nebo ta správná literatura a tak dále. Je zajímavé, že třeba to žánrové, ten příklon k té mainstreamovosti žánru je třeba vidět i na úrovni třeba různých cen. My jsme zrovna teďka nedávno byli nominovaní na Magnezi literu v kategorii nakladatelský počin za knížku Hranice lásky a je zajímavé vidět, že vlastně určité kategorie například tohoto typu jsou naprosto mimo nějaký hledáček médií, těch, které vlastně informovaly o téhleté ceně. Nemluvím teďka o té naší konkrétní knize, ale obecně o téhleté kategorii. A je to třeba vidět, že v těch médiích vždycky vidíte, kdo vyhrál nebo kdo je nominovaný na ten mainstreamový žánr, román, poezie, dětská literatura a ty ostatní kategorie, které jsou tam třeba cena za žurnalistický žánr nebo za akademický text, tak to úplně spadá z nějakého prostě zájmu médií.
Tak jenom, abyste věděli, že ta knižní rozmanitost je vlastně strašně důležité posilovat i ty nemainstreamové žánry, a to třeba i právě na úrovni knihoven, které vlastně, jak jsem říkala o tom čárkovacím systému, tak je právě strašně důležité umět si jako prosadit to, že vlastně není cílem nakoupit jenom publikace, které mají nejvíce těch čárek, co se týče žánru, to znamená, že se kupou primárně novely, ale třeba se strašně málo potom, strašně málo mnohem méně třeba kupuje poezie, nebo třeba nějaké do běžné městské knihovny se třeba spíš nepořizují třeba nějaké odbornější publikace, třeba sociologicky zaměřené, byť třeba by mohly jako být relevantní a stát se takovou tou knihou, kterou si ten člověk půjčí jakoby na doporučení třeba té knihovny. Takže je docela zajímavé přemýšlet o té bibliodiverzitě právě i skrze ten žánr. Pak je to samozřejmě téma autorských perspektiv. To znamená, že opravdu se snažím dávat prostor i třeba autorům, autorkám, které nejsou úplně jako prvoplánově populární. Já například já jsem v roce 2016 nebo 17, 16 asi vydávala knížku Černé roky Libuši Jarcoviakové, která byla vlastně do té doby známa jenom v určité úzké komunitě fotografů a nějakých alternativních umělců. A já jsem vlastně s ní vytvořila ještě v kooperaci s Lucí Fischerovou Lendlovou publikaci, která zahrnovala její fotografickou práci a její deníky ze 70. a 80. let. A vlastně ta Libuše díky tomu, že vlastně ona byla do té doby nějakým způsobem, nechci říct, že přehlížena, ale vlastně svým způsobem jakoby vytlačována z nějakého diskurzu uměleckého, tak vlastně na základě toho, že já jsem se nebála zveřejnit její deníky, její fotografickou práci, tak se dostala tak daleko skrze tu knížku a tu práci, kterou na tom odvedla, že vlastně dva nebo tři roky zpátky, teď, kvůli tomu covidu se mě už to plete, asi dva roky zpátky se stala naprosto hlavní hvězdou fotografickou na nejvýznamnějším fotografickém, prakticky nejvýznamnějším fotografickém festivalu ve francouzském Arles. Takže najednou prostě vidíte, že vy můžete nějakým způsobem tím, že se nebojíte přistupovat k těm věcem, takže si nevybíráte prvoplánově jenom autory, kteří jsou už známí, a tím vlastně potvrzujete jejich kvalitu a děláte takové ty projekty na jistotu, tak když se potom nebojíte, tak vlastně můžete jakoby objevit nějaký jakoby cenný klenot jenom proto, že se rozhodnete nejít to úplně klasickou střední cestou. A jinak tam u té Libuše ještě například skvělé to, že ona vlastně pracovala takovýma specifickýma fotografickýma přístupama, kdy například pracovala s chybou nebo s nějakou nedokonalostí a jakoby vlastně tímhle přístupem naprosto předběhla dobu, a proto i ty její deníky a ta její předchozí práce, už ta předchozí práce má jako obrovskou cenu. A úplně to jakoby posunulo i vnímání toho českého světa fotografie například. Ta bibliodiverzita, ta knižní rozmanitost se odehrává i na rovině nějakých názorů toho, že je relevantní třeba vydávat hlasy, například úplně skvělá knížka, takové nakladatelství úplně úžasné, které se jmenuje Idea Books, tak vydali například knížku alternativních ekonomických modelů, Ekonomie koblihy se jmenuje ta publikace, nebo vydali sborník Nové levice, a najednou jakoby přináší do toho mainstreamového diskurzu, který byl dlouho po revoluci striktně pravicový a všechno levicové bylo jako vnímáno trošku s nějakým pejorativnějším prostě pohledem a velice kriticky, tak vlastně tady vnáší nějakou jako alternativní perspektivu nebo pohled no, jako generace lidí, kteří přímo neparticipovali na tom, co se dělo před revolucí a tak dále. A vlastně to strašně jakoby pomáhá revidovat nějaké nástroje nebo nějaké vnímání v té společnosti. A právě úplně skvěle, že tady je takovéhle maličkaté nakladatelství, které vlastně může vnášet taková ta témata, protože ta velká mainstreamová témata, nakladatelství, nemají tu odvahu jako vnášet ten trošku provokativní pohled nebo alternativnější.
Ta bibliodiverzita se samozřejmě odehrává i na úrovni nějaké kultury, nějakých forem zpracovávaných témat, metodologií, přístupu. Já třeba hodně často ve své dokumentární práci pracuji feministickýma metodama výzkumnýma, které třeba jsou oproti nějaké pozitivistické metodologii hodně takové otevřené, orientované třeba na ten subjekt, který je zkoumán, kde dochází k nějakému vyjednávání a není to jenom čisté vytěžování třeba respondentů v rámci výzkumu a tak dále. Takže když se bavíme o bibliodiverzitě, o té knižní rozmanitosti, tak je dobré nepřemýšlet jenom na té obsahové stránce, o té obsahové stránce, ale podívat se na to trošku šířeji. A ta diverzita, ta rozmanitost je právě nutná pro ten vznik demokratického obsahu a tím se zase vracíme k tomu, že demokratický obsah pokrývá perspektivy všech lidí, kteří jsou v té společnosti obsaženi. A ještě se podívejme na to, jak vlastně, kdo může tu knižní rozmanitost podpořit, tak jsou to čtenáři třeba tím, že nakupují knihy a nakupují je férově, to znamená, nechodí třeba na parazitní e-shopy, které parazitují vlastně na tom celém knižním systému. Nebudu o tom mluvit podrobně, ale kdyby se třeba na to chtěli pak někdo zeptat podrobněji, o čem to vlastně je, tak vám na to ráda odpovím, ale třeba to není jako vlastně téma, které by vás úplně zajímalo, ale vlastně tím, že budete nakupovat knížky u svých lokálních knihkupců nebo přímo těch nakladatelů, tak vlastně přispíváte k té bibliodiverzitě, kdy na těch knihách neparazitou různé skupiny, které jakoby podrážejí celý ten segment. Tím, že budete třeba tlačit na knihkupce jako čtenáři nebo na knihovny, aby pořizovali právě knihy, které jenom nejsou ty trendy, které mají ty plakáty v metru, ale budete se dívat i na knížky, které jsou prostě trošku jiné a budete vyžadovat tu jinakost, nejenom to, co potvrzuje vaši perspektivu. A je to vlastně i nějaká odvaha pro to vlastně chtít něco jiného. Tu bibliodiverzitu můžou taky podporovat knihkupci, kteří vlastně třeba na základě tlaku těch čtenářů můžou objednávat do svého obchodu nemainstreamové tituly. Taková jenom zajímavost, vy když vydáváte knížku a jdete potom do distribuce, tak většinu těch peněz spolkne právě ta distribuce. A když jste, i vy, když dáváte té distribuci tak velké peníze, tak to není vůbec garance toho, že se pak objevíte v těch knihkupectvích, protože ten, kdo objednává ty knížky do knihkupectví, vlastně není ten distributor, který je mu tam naveze, řekne, musíte to tady mít, ale ten samotný knihkupec. Jenom pro představu, pro toho knihkupce je zároveň hrozně těžké pokrývat vždycky jakoby absolutně to, co vychází, protože v Česku vychází ročně zhruba 15,5 tisíce knih, což je obrovské množství a třeba kapacita mnoha těch malých knihkupectví je třeba 6 tisíc knih. Takže tam jenom vidíte, že nejde opravdu obsáhnout úplně všecko. A ti knihkupci to vlastně můžou podpořit tu bibliodiverzitu tím, že budou mít nějaké informace ohledně těch malých hráčů na trhu, což se teďka snaží změnit taková nezávislá platforma česká, která se jmenuje Knihex, která vlastně teďka se snaží propojovat nezávislé nakladatelské subjekty s nezávislýma knihkupcem a s právě s knihovnama. A ti knihkupci vlastně můžou podporovat tu bibliodiverzitu ještě nějakou přímější spolupráci s námi, s nakladateli a s tím, co vlastně stojí za náma, s autory a tak dále. Na úrovni knihoven je to prostě změnění toho paradigmatu toho, že já jakožto knihovna se odvážím jít i mimo ten mainstream, to, že vlastně můžu najednou nabídnout svým čtenářům nějaký alternativnější titul, který třeba jim pomůže redefinovat třeba nějakou jejich životní otázku.
knihovny opět zase vlastně hrozně těžké jakoby hovořit z pohledu nějakého teoretika nebo nakladatele nebo autora na to, jak by měly ty knihovny fungovat, ale vlastně v okamžiku, kdy vznikne nějaká podpůrná platforma, která bude propojovat tyhle ty nezávislé subjekty, včetně knihoven, tak vlastně můžou přispívat k tomu, že budou třeba potom fundovaně nabízet knížky třeba právě od těch malých nakladatelů těm svým návštěvníkům knihovny. Knihovny vlastně tu knižní rozmanitost můžou podporovat i tím, že budou zvat nejenom ty primární celebrity, které prodávají knížky v nákladu 100 000 kusů, ale třeba pozvou právě i nějaké lokální zajímavé autory, kteří můžou přinášet nějakou relevantní zkušenost toho regionu a přispívat třeba k nějakému zlepšení té situace přímo v té oblasti. A je to také nějaké férové odměňování všech stejně. Já osobně mám několik zkušeností s tím, kdy jsme vlastně byli jako nezávislé nakladatelství nebo naši autoři pozváni na nějakou velkou třeba komerční akci, kde zároveň měl přednášet nějaký velice komerční autor nebo autorka a viděli jsme, jak vlastně neférově třeba některé subjekty přistupují k tomu odměňování, že byli schopni přeplácet vlastně takzvané celebrity, které jim přitáhnou do knihovny ty jako hodně čtenářů, ale úplně se zapomínalo na to, že prostě pro tu pestrost nějakou názoru nebo tu pestrost zkušenosti je právě důležité pozvat i třeba nějakého lokálního básníka a vlastně podpořit ho a tu jeho práci tím, že bude třeba férově odměněn stejně jako ostatní účinkující. No a pak samozřejmě tu knižní rozmanitost podporují nakladatelství a to tím, že mají odvahu vydávat rozmanité knihy a ne vlastně jenom opakovat, jak je tady píšu, ověřené scénáře, ale že vlastně budou právě edukovat i ty další subjekty, třeba čtenáře, knihovny, knihkupce, distributory a vlastně přednášet stejně, jako já dneska přednáším o té bibliodiverzitě, o té knižní rozmanitosti. A ještě se vlastně v té druhé, trošku kratší části podíváme na to zodpovědné vydávání knih. A tam je strašně důležité si vlastně uvědomit ten dopad, který ta knižní rozmanitost má na společnost. Jak už jsem tady mluvila, je nepopíratelné to, že například, když vyjde kniha, která může popsat nějakou relevantní zkušenost, třeba člověka s handicapem, tak vlastně to jako mění nějaké jakoby vidění toho světa. Myslím si, že takových knih dneska vychází čím dál tím více, které mají reálný dopad a vlastně ta sdílená perspektiva může na pomoci vnímat nějaké téma v té společnosti jinak. Například mě napadá kniha od manželů Třešňákových, která se jmenuje Okamžik probouzení nebo Hodina probouzení, ty mi vypadl ten název, kdybyste si prosím někdo vzpomněl, tak klidně mi prosím ho řekněte, která vlastně zpracovává jejich téma zkušenosti s holčičkou, která patří mezi měsíční děti a vlastně díky tomu, že oni měli odvahu to téma naprosto syrově otevřít a popsat nějakou svoji zkušenost, se daří i měnit nějaké konkrétní věci ve společnosti. Například se spustilo téma pěstounům, ty si nesmím ten správný název, ale vlastně takových dočasných výpomocí, kdy se hlásí dobrovolníci, kteří jim pomáhají jakoby odlehčovat tu každodennost tím, že tu jejich dcerku, tuším se jmenuje Dorotka, vlastně si můžou jakoby vzít na několik hodin třeba ven a trávit s ní nějaký čas a tak dále. To znamená, že vidíte, že ta kniha může mít jakoby zase mutnutý mikrofon. Kdy vlastně já jako nakladatel například neakceptuji tlak na to vydávat knihy a prodávat je za úplně extrémně nízkou cenu,
to je obrovský problém, že pokud my srovnáme, kolik stojí kniha v Česku a kolik stojí třeba v okolních zemích, tak zjišťujeme, že v Česku je průměrná cena knihy asi 270 korun, což je úplně jakoby vlastně šílené, což je cena jednoho oběda, jednoho chudého oběda pro dvojici partnerskou. Málo kdo si už uvědomujeme, že ten tlak na tu cenu, nízkou cenu, znamená to, že například korektor dostane 15 korun za normostranu. A je to naprosto jako nepřípustné, aby tady prostě na maximalizaci zisku nějakého velkého subjektu pak celá řada lidí v té profesi pracovala za úplně podhodnocenou cenu, a když vy si to spočítáte, tak zjistíte, že pracovat za pokladnou v Tesku vám přinese dvakrát větší výdělek, než třeba dělat korektora v Česku, což je úplně jako šílené. A zase to spočívá v tom, že my jsme naučení jako na slevy a všechno chceme mít co nejlevněji, ale nevidíme na úkor koho nebo čeho. A ta férovost, ta knižní rozmanitost přináší i to, že najednou třeba vy máte v tom knižním provozu možnost zamýšlet se nad tím, proč třeba korektor má 15 korun na normostranu a nechcete to akceptovat a grafik si třeba řekne 80 tisíc a za 14 dní práce, jo. Já schválně jakoby ty částky trošku jakoby přeháním, abyste jenom věděli, v jakém světě se pohybujeme. A je to o tom, že třeba některé skupiny se umí spoustu věcí prolobovat a některé prostě ze své podstaty typ lidí ne. Takže vlastně tím, že se snažíte o tu knižní rozmanitost a máte vlastně možnost i přinastavovat jako nakladatel ty podmínky na tom trhu mnohem férověji. Pak je tady vlastně další téma udržitelnosti, o které jsem vlastně už trošku hovořila. A ta udržitelnost spočívá například v tom, že vy děláte malý náklad každého toho jednoho titulu. Že se třeba rozhodnete, že opravdu jako 2000 kusů je nějaký, nebo 5000 kusů třeba maximálně, je nějaké množství, které jako dokáže saturovat, a teď samozřejmě nemluvíme o bestsellerech, protože jsou tady oblíbení autoři, a bylo by to hloupé, kdyby se knížky dělaly prostě u oblíbených populárních autorů v tak hrozně nízkém nákladu, když ten náklad 5000 prodá třeba za 2 dny. Ale mluvíme teďka o většinové produkci, kdy neakceptujeme například to, že třeba málo kdo z vás ví, že spousta knih, třeba zahraničních překladových titulů, se ani vůbec jako nevyrábí v Česku, ale ta licence, abyste získali třeba nějaký populární titul, tak to spočívá v tom, že vy u velkého zahraničního hráče koupíte tuto knihu, ale v tom balíku kupujete s tím jedním bestsellerem třeba dalších 30 knih, které vy prostě musíte závazně v té zemi vydat třeba v nákladu 5000 kusů, nebo to je jedno, ale vlastně, že vy si kupujete jeden titul, ale zároveň s tím i spoustu dalších jakoby Bčkových a Cčkových titulů, které najednou prostě vnášíte na ten knižní trh, a ty knížky prostě jenom slouží k tomu, je to vlastně nějaká infiltrace určitého typu kultury nebo nějaká biznisová strategie, a ty knihy třeba nemají pro třeba českou kulturu vůbec žádnou relevanci. Nebo třeba s těma velkýma prostě obrovskýma titulama třeba podepisujete to, že vy jenom dodáte překlad do zahraničí a oni pak nechají celou tu knihu vytisknout třeba paralelně v 10 jazycích. A vlastně tiskne se v Číně, kde vlastně ani nevíte, kdo to tiskne, se tam není třeba nějaký typ prostě zneužívané práce, ať už tam pracují třeba za nehumánních podmínek jakýkoliv typ lidí, nebo nezletilé děti, nebo třeba nějaké skupiny, které jsou v té společnosti zneužívané. A vy vlastně jakoby přispíváte potom tím, vlastně chováte se jako nakladatel potom neeticky, protože neumíte třeba regulovat a nechcete si odpustit ten bestseller, který ale zároveň s tím bestsellerem je tady zaplevelena jako
určitá literární část a potom jedete v tom metru a vidíte ty Bčkové a Cčkové tituly na těch jezdících schodech a říkáte si vlastně, proč dostává ve veřejném prostoru prostor vlastně něco, co má tu Bčkovou nebo Cčkovou kvalitu a zjišťujete, že to je jenom prostě proto, že to někdo koupil v nějakém balíku s dalšíma knihama a teď se to snaží jenom prodat. Takže to má takové jako různé konsekvence a ten dopad je potom takový, že vy vlastně se třeba koupíte licenci na nějakých pár let a samozřejmě ty Bčkové a Cčkové tituly se tak neprodávají a oni se pak skartují a zase to je prostě nějaké zatížení životního prostředí. O té udržitelnosti můžeme přemýšlet i právě tak, že třeba se rozhodnete vědomě nedělat dotisky, což dělám třeba já a vlastně jsme udělali jenom jeden dotisk jedné publikace, protože jsme dělali kvůli covidu menší náklad, tak jsme si řekli, že je tam relevantní udělat dotisk, ale pořád se bavíme o nějakém nákladu 2,5 tisíc kusů na jednu publikaci. A vy tím vlastně přispíváte k udržitelnosti nějakého i jako ekologického cyklu nebo života té knihy, protože v okamžiku, kdy vy si pořídíte knížku, přečtete ji a většinu ji třeba za 2-3 roky nebo drtivou většinu knížek má člověk tendenci pak dávat do antikvariátu nebo někam a v okamžiku, kdy nějaká knížka je vydaná v nákladu 100 000 kusů, tak ona už v životě ten druhý život nebude mít a ty knihy končí v kontejneru a v knihobudkách a z těch knihobudek potom stejně se to třeba skartuje a tak dále. Takže tím, že neděláte dotisky, že děláte třeba opravdu nějaké udržitelné množství, jako nějaký udržitelný náklad, tak vlastně umožňujete té knize v rámci nějakého ekologického cyklu nabídnout jí druhý život nebo třetí život a tak dále. A právě tam je v rámci té udržitelnosti skvělé to, že vy vlastně tím, že nemáte ambice jakoby primárně vydělávat jako obrovské peníze na těch knihách a nemáte potřebu jako malý nakladatel jako tlačit ty obrovské publikace a tak dále, nebo ty mainstreamové, kdybych to měla jako zobecnit, tak se vlastně o to více pak můžete soustředit na každý jednotlivý titul. Já vám dám jenom jakoby příklad, že já většinou všechny knížky, které vydávám, tak na nich pracuji 2, 3, 4 a někdy i 5 let, jenom abyste věděli, že to je prostě, není to věc, že mi přijde rukopis a já ho hned vydám a počítám a řeším návratnost, ale opravdu ten cyklus té knihy před vydáním, během vydání a po vydání opravdu je roztažený do několika let a spousta těch malých nakladatelů vlastně má i tu prioritu takovou, že díky tomu, že se vyhýbáme tisknout nějaké momentální tematické bestsellery, ale díváme se po nějakých jako tématech, které mají větší platnost, tak my díky tomu vlastně se nemusíme bát toho, že za rok tady skončí vlna severské krimi a už to nikdo nebude číst, ale díky tomu, že se zabýváme tématama, které mají třeba nějakou obecnější platnost nebo přináší nějakou zajímavou hodnotu, tak si můžeme dovolit ten luxus prodávat knížku třeba 5-10 let. A ještě se ukázala jedna úžasná věc u nás malých nakladatelů, tím, že vlastně, jak přišel covid, tak se najednou ukázalo, že tím, že dokážeme jako malí nakladatelé pracovat s nějakýma tématama, které jsou nadčasové, tak my jsme na rozdíl od těch velkých hráčů nezažili krizi, ale vlastně možná už bych dneska nepoužila ani slovo přežití, možná bych tam dokonce řekla, že jsme my malí hráči právě vyrostli. To znamená, že jsme krizi jenom nepřežili, ale vlastně jsme na ní vyrostli, protože se najednou ukázalo, že kultura a ty kvalitní věci jsou to, co můžou jakoby pomoci udržet tu společnost v nějakém dobrém kvalitním stavu a když se nemohlo chodit ven, když se nemohlo řešit spoustu věcí, jako potkávat se a tak dále, tak spousta lidí se vracela k té kultuře a většinou k té nezávislé, včetně literatury, ale vidět, že najednou ten koncept té udržitelnosti pomáhá právě i těm nezávislým hráčům, aby mohli fungovat. No a potom je tady vlastně další hodnota, kterou ta knižní rozmanitost přináší a to je určitá zodpovědnost. A zodpovědnost je takové moje velké téma, které se snažím jako zpracovávat v různých svých projektech a je vlastně tématem mě jakožto nakladatelky.
kdy já díky tomu, že dělám těch projektů opravdu třeba 3, 4, 5 projektů za rok a jsem ještě třeba některé tvořím a nepracuji na nich jenom jako editorka nebo kurátorka nebo jako nakladatelka, tak se vlastně cítím zodpovědná za ta témata i za ty autory, s kterýma spolupracuji. To znamená, že jim například se snažím právě umožňovat mít fungovat v nějakých udržitelných, férových podmínkách a tak dále. Cítím taky zodpovědnost za to, že ty moje knihy nastolují nějaké hodnoty, nějaká témata, která považuji za důležitá. A je tam i ta zodpovědnost, že já se snažím opravdu tou nenadprodukcí vlastně nezatěžovat to životní prostředí. A pak v rámci té knižní rozmanitosti, ještě v rámci toho segmentu těch malých nakladatelů, je takovým velkým tématem současné doby nějaké nehierarchické řízení. Ale to musím říct, že je téma, které je ještě docela jakoby velká výzva, protože já, když jsem se sama snažila v rámci svého nakladatelství opravdu jít cestou nějakého vedení, které nemá žádnou hierarchii, ale každý vlastně je zodpovědný za nějaký dílčí úkol a tak dále, tak najednou se ukázalo, že my vlastně neumíme v Česku zatím ještě fungovat ve všech sférách nehierarchicky. To znamená, že my máme tendenci, my víme, co chceme, a bohužel spíš pak víme, co by měli dělat ti ostatní, místo abychom třeba přijímali zodpovědnost za ten náš úkol. Takže pro mě to ještě do budoucna v rámci té knižní rozmanitosti, té bibliodiverzity, ještě nějaké další téma. A to je ode mě vše. A kdybyste se chtěli podívat někde na moji práci, tak tady dávám nějaké své webové stránky. Mohla jsem tam přidat ještě i Instagram, ale ten asi dohledáte, když si zadáte nakladatelství Women, tak to třeba naleznete. A já se tam vlastně na druhém svém profilu Book Daily ještě věnuji právě různým knihám, které tyhle ty věci tematizujou. A vlastně je to třeba něco, od čeho se vlastně teďka můžeme nějakým způsobem odpíchnout do nějaké diskuze. Já teďka se pokusím to přestat sdílet. A teď nevím, jestli se vidíme, slyšíme. Ano, vidíme se i slyšíme. Perfektní. A já vlastně bych teďka pro tuhleto fázi, při nám zbývá tuším nějak půl hodinky, pokud se nepletu. Ano. Tak jestli bych vás mohla poprosit, kdo jste online, jestli byste se prosím mohli zviditelnit, pokud s tím nemáte nějaký velký problém, abychom případně mohli vést nějakou diskusi a nějak se třeba i vidět, ať já teďka vidím jenom a tak dále, tak jenom abych třeba viděla, kdo jste vy studenti. A bylo by super, kdybychom pokusili se o nějakou krátkou diskuzi, nebo jste se zeptali na nějaká témata, protože to třeba je téma, které jste nečekali, že bych mohla nastolit, a jak se dá vlastně dívat na ten knižní svět trošku možná jinak, alternativně, ale zároveň i udržitelně. Tak vás možná poprosím teda. Je tady někdo odvážný? Já jsem si psala poznámky, jak jste říkala na začátku, takže já bych těch témat měla hned několik. Super. Je to perfektní, slyším vás skvěle, můžete se zase... Jo, perfektní. Já se omlouvám, že v práci, tak jsem teďka jenom potřebovala zamávat na někoho. Na začátku jste říkala, že vlastně tu knihu představujete jako takový nový koncept, že to může být i forma umění, že k tomu může být třeba nějaká výstava nebo nějaká performance. A já jsem si říkala, jestli to třeba pro českou společnost není příliš šokující téma, jestli to nevyvolává nějakou jako míru odporu k tomu dávat něčemu, co je vlastně kniha, což je takový klasický formát, nějakou novou tvář. A dovedu si představit, že v některých lidech to může vyvolávat jako velkou nechuť.
vzhledem k tomu, že česká společnost je relativně konzervativní a zajímalo by mě, jak se s tím vypořádáváte a jestli máte nějaké zkušenosti třeba od jiných nakladatelů, jak jste na začátku uváděla, myslím, že z Austrálie, inspiraci. Mm-hmm. Tak děkuji za tenhle dotaz, protože mě by v životě nenapadlo, že by to mohl být nějaký problém. Já právě naopak mám tu zkušenost, že vlastně tím, že neustále posouváme ty hranice, tak nám se daří jakoby oslovovat s těma tématama, vlastně vystupovat z nějaké klasického toho stvárnění knižního právě naopak i do světa jakoby dál. Já uvedu takový jeden příklad. My jsme v roce asi 2014 udělali výstavu k projektu Měj rada sama sebe. Vycházeli jsme ze studie profesora Zygmunda Baumana, kdy jsme zkoumali hodnoty v současném světě na téma jako postmoderního světa a nějaké fluidity hodnot a tak dále. A vlastně se ukázala jako strašně skvělá věc, že my jsme potom udělali k tomu i výstavu, nebo Dita Pepe udělal výstavu tenkrát v galerii v Ostravě, výtvarného umění v Ostravě, kde jsme třeba udělali to, že tam potom byly vystaveny portréty těch lidí. Tereska Vilišová nám namluvila hlasy těch žen, nějaké výpovědi a lidi vlastně mohli přijít a dát si příběhy těch žen ještě na uši. A najednou to jako získalo ještě jako další rozměr a ta výstava potom putovala dokonce do Washingtonu, kde vlastně zase jakoby, to mělo úplně jakoby, vlastně díky tomu, že my vystupujeme z toho prostoru právě do jiných sfér umění, tak se nám jako obrovsky daří jakoby zasahovat mnohem větší skupinu, než jenom kdybychom šli vlastně tou klasickou cestou té knihy. A já si nemyslím, že by byla česká společnost konzervativní. Ono se to tak jakoby omlouvá nějaká určitá lenost nebo nějaké konvenční smýšlení, ale právě naopak mám pocit, že jako cokoliv jakoby posuneme dál, tak se setkává jako s mimořádným jakoby ohlasem. A jak jsem mluvila o těch jiných nakladatelstvích, tak je právě úžasné jakoby pro mě na základě těch diskuzí si uvědomit, že my v Česku máme v rámci knižního světa jako naprosto unikátní pozici. A to tu, že my žijeme v zemi, kde realizovat knihu vlastně není zas až tak jako drahé, protože tady máme obrovskou silnou kulturu tiskáren. Vlastně ta země je tak strašně malá, že není problém znát vlastně úplně všechny lidi jako osobně v tom provozu. Dá se spousta věcí vyjednávat, dají se vytvářet nějaké jakoby profesní nadstandardní vztahy, na základě kterých právě můžete posouvat tu knihu k tomu umění čím dál tím dál. A já jsem třeba zjistila, že nebo když jsme se bavili s mými kolegy z Afriky, tak oni třeba zažívají takovou jakoby úplně bizarní věc, že ta kupní síla v Africe je tak strašně jakoby prachbídná, že pokud oni vydají knihu, která stojí více než výrobně $2, tak ji absolutně nemají šanci prodat. A najednou vy se na to díváte úplně jako no, strašně jako že žijeme tady v nějakém fakt jako privilegiu, že i ta kupní síla se zvedá a tak dále, jo. Jak jsem říkala, že průměrná cena knihy stojí 240, ale reálně jako za tuhle cenu v životě nikdo u nás už skoro není schopen jakoby vytvořit knihu a je to jenom proto, že tady vznikají ty v Číně tisknuté na papíře, kterému já pracovně říkám toaletní papír, který vám zežloutne ještě než to donesete z knihkupectví vlastně vůbec z domu a tak dále, tak my tady fakt jako zažíváme nějakou, máme jako strašné štěstí na tu kulturu a to, že já můžu dělat knihy a právě i vystupovat do těch dalších uměleckých sfér, se vlastně ukazuje jako totální privilegium, přestože pořád jako tady se u nás nikdo z nás malých nakladatelství vydáváním knih neživí a tak dále, jo. Že vlastně jako je třeba vidět to v nějakém prostě ještě širším kontextu a na ty projekty, které vlastně vidí ti mý kolegové ze zahraničí, tak vlastně musím říct, že to, co vzniká v České republice, a teď nemluvím jenom o svém nakladatelství, ale to, co dělá například nakladatelství Běží liška, co dělá Baobab, co dělá prostě jaký přístup mají další prostě nakladatele v Česku, to je jako opravdu si myslím v Evropě hodně unikátní.
Takže možná jenom takováhle nějaká zpětná vazba, nebo nějaká, jestli jsem odpověděla trošku na tu otázku. Jo, určitě děkuju moc. Já bych možná to jenom doplnila druhou napůl otázkou. Jestli si teda nemyslíte, že by tenhle typ literatury nebyl nějakým způsobem pro nějak náročnější pro čtenáře, jestli to teda není výhrada nějaké spíš intelektuální vrstvy ve společnosti. Já si myslím, že to vůbec tak není, jo? Že my jsme se bohužel dostali teďka do takové situace, kdy jsme se navykli strašně hodně věcí konzumovat pasivně. Ale to není o tom, že by na čtenáře byl nějaký zvýšený intelektuální nárok, protože ty knížky, které dělají malí nakladatelé, vůbec nejsou jakoby těžké na jakoby přístupné. Spíš si myslím, že vzniká čím dál tím víc knížek, které jako vyžadují jenom pasivní přijímání a díky tomu, protože vlastně čtení by měla vždycky být jakoby intelektuální práce, jo. Byli jsme na to zvyklí od malička, kdy prostě jsme se učili číst a tak dále a najednou je tady prostě nástroj jako sociální sítě, televize a různé prostě streamovací platformy, od kterých vlastně na které není jakoby kladený žádný nárok. My vlastně přeto sedneme a necháváme se masírovat a já jsem zrovna teďka nedávno dělala rozhovor s jednou psychoterapeutkou, která říkala, společnost současná je momentálně naprosto jako hormonálně otrávená tím, jak neustále něco konzumujeme pasivně, tak my zažíváme jako úplně jako z minuty na minutu nějaké stavy, kdy jsme otráveni oxytocinem, dopaminem, adrenalinem, protože my prostě jenom konzumujeme a konzumujeme v takovém obrovském množství, že pak, když máme přečíst nějakou knížku, která vlastně vůbec není náročná, ale čtení vyžaduje minimální intelektuální práci, tak máme najednou vlastně pocit, že to je něco těžkého, že to je prostě příliš náročné, ale ve skutečnosti není, jo. Ve skutečnosti není, je to spíš o nějakém vlastně diskomfortu přemýšlet, ale přemýšlení by neměl být diskomfort, ale něco, co vlastně děláme. A teď se to vlastně ještě nese s tou druhou rovinou, když my jenom pasivně konzumujeme, tak přestáváme kriticky myslet. A tím, že přestáváme kriticky myslet, jsme strašně ohroženi dezinformacemi a fake news. A vlastně úplně normální, že člověk, který přestává myslet a jenom konzumuje pasivně, tak pasivně skonzumuje dezinformace a tím ohrožujeme bezpečnost. A nebudeme se pak moc divit, když nás tady třeba za 3 týdny připadnou Rusové, kteří budou prostě pokračovat dál v invazi přes Ukrajinu prostě dál na západ, protože my si přece budeme myslet, že oni na to mají pravdu, protože úplně kriticky přestáváme rozlišovat mezi tím, co je realita a co je prostě propaganda Ruska. Takže jenom možná ještě takový jako širší ještě odpověď, možná zase delší, než jsem chtěla, ale myslím, že to bylo důležité jakoby říct. Já jako nechci si to tady uzurpovat a mluvit pořád jenom já, tak jestli někdo další má otázku, tak dávám prostor, ale jestli ne, tak bych ještě pokračovala s dovolením. Tak klidně pokračujte a on se pak někdo třeba osmělí. Dobře, tak to tady máme vlastně takové interview teďka. Já jsem tu náročnější literaturu myslela třeba tím způsobem, jak jste říkala, že by ty knihy, které vydáváte, přibližují pohled na svět nebo na život nějakých minorit. A když si nějaký čtenář, který je zvyklý na tu mainstreamovou literaturu, když se dostane k takové knize, tak to pro něj musí určitě být náročnější čtivo, musí nad tím víc přemýšlet. A tím jsem myslela, že je to spíš zájem té intelektuálnější skupiny, nějaké té takové, řekněme, další slepé skvrny možná, že by pravděpodobně tu knížku odloží, protože je nutí víc přemýšlet, než něco, co je napsané právě pro člověka, jako je ten průměrný čtenář, který konzumuje tu literaturu, která je běžně marketingovaná. Já si jenom myslím, že to je zase o nějaké osobní zodpovědnosti,
a o tom, že každý máme na výběr jako žít nějaký konvenční sebeutvrzující způsob života a vlastně jakoby prožít ten život v nějakém sami jenom jednoduchém subjektivním pohledu. Ale já si nemyslím, že takových lidí je většina. Já si právě naopak myslím, že všichni z nás jsme jakoby hladoví podívat se na něco. A já bych si třeba hrozně ráda přičetla nějakou knihu, kterou skutečně napsala třeba nějaká vietnamská žena nebo muž. A nebude to fiktivní kniha, kterou napsal před 10 lety Bílý kůň, žlutý drak, se to mi si jmenovalo, jako někdo zase jako z toho literárního nebo literárního společenského mainstreamu. Jo? Jenomže tady prostě, nebo bych si hrozně ráda, já takové knihy jako čtu, jo? Prostě já se obklopuju a mám tady jako nejenom z Česka, ale i ze zahraničí spoustu těchto nemainstreamových věcí, ale vlastně problém je v tom, že ty knížky třeba i občas vyjdou, ale že tady selhává ta role knihkupce nebo médií, nebo knihovny, která má tu moc posunout tu knížku do pozornosti čtenářů. A vlastně my máme pocit, že to je náročné, ale co je vlastně náročného na tom, že čtu perspektivu třeba nějakého vietnamského spoluobčana, nebo co je náročné na tom, že čtu perspektivu, proč třeba ta hrdinka, která se, třeba to může být román o hrdince, která se zamiluje a jenom je prostě na vozíčku, jenomže my prostě nevíme, co prostě, jaké možnosti jsou u lidí na vozíčku. A kdyby tady vznikl takovýhle prostě román, který opravdu napíše žena, která má tuhletu zkušenost, já si to hrozně ráda koupím už jenom z toho důvodu, že mě to vlastně jakoby zajímá, ale na tom není nic těžkého, je to vlastně jenom třeba o nějaké perspektivy. Jak jsem říkala o té knižní rozmanitosti, ona se dá opravdu odehrávat na různých úrovních žánru a ta perspektiva, ta zkušenost toho člověka může být napsána právě třeba tím jednoduchým nebo tím příjemným žánrem, jo? Nějakým třeba nebo lehce skonzumovatelným žánrem. Já jsem rozhodně jako nemyslela, že vydávat mainstreamovou literaturu je špatně. Spíš jsem to přednáškou chtěla říct, že tady vedle té mainstreamové literatury, kterou vlastně máme tendenci jako přirozeně konzumovat a podléháme nějakému prostě mediálnímu, třeba mediální reklamě například, tak je právě dobré obohacovat i těma nemainstreamovýma věcma. To znamená, že já sama čtu ráda severské detektivky, ale zároveň to prostě prokládám knihama o Severní Koreji nebo o ženách, které byly zneužívány jako prostitutky a tak dále, jo? Že vlastně se to snažím jakoby míchat a snažím se číst třeba paralelně 3-4 knihy naraz i právě nějako odlehčující, abych právě nejela furt jen v nějakém tom intelektuálním prostředí, ale vlastně abych jakoby navnímala co možná nejširší perspektivu té společnosti. Asi takhle bych odpověděla. Jo, já si teda osobně myslím, že je to tím, že vy taky patříte do té intelektuální vrstvy, takže vám to přijde jako normální, ale vystoupit tady z té bubliny, tak si myslím, že většina čtenářů se mnohem snadněji nechá právě navodit nebo zmanipulovat, nebo jak bych to řekla, ovlivnit těmi médii a právě tou reklamou, což je asi ten problém toho kapitalismu, protože potom vyhledat si nějakou knihu, která zpracovává téma, nebo která není tak známa, tak potom vyžaduje další práci a tím horší je potom se pro toho čtenáře k tomu dostat a tím je to právě náročnější i ta četba. Mm-hmm. A já možná ještě do toho vstoupím, že to je přesně to, na co jsem chtěla upozornit. Že tady máme různé gatekeepery, to znamená lidi, kteří vpouštějí ty věci třeba do veřejného prostoru a tak dále, jako jsou média, ale právě i knihkupci nebo knihovny, které by měly udělat tu práci, pomoct těm nakladatelům nebo autorům udělat tu práci a upozornit, ano, tady je vaše oblíbená publikace, ale vyzkoušejte třeba ještě podívat se tady na tuhle tu knížku, mohlo by vás to zajímat. Já si opravdu myslím, že spousta lidí se nedostane k nějakým třeba zajímavým knihám nebo k zajímavým materiálům jenom proto, protože přesně vyžaduje se práce, aby si něco vyhledávali, ale máme tady různé služby veřejnosti, což je i ta knihovna například, které můžou jakoby sehrát potom
tu roli toho, kdo vlastně otevře tomu projektu dveře. A mě by teda potom už poslední otázka, už končím. Mě by potom zajímalo, jestli plánujete ve svém nakladatelství zvážit spolupráci s nějakými knižními influencery. Třeba na Instagramu, teďka poslední dobou na TikToku nebo tak, protože některá větší nakladatelství s nimi určitě spolupracují. A jestli si myslíte, že tudy vede taky cesta a jestli by to možná nebylo i jednodušší než spolupráce s nějakými veřejnými institucemi. Mm-hmm. Mám na to velice jednoduchou odpověď tentokrát. Třeba cílová skupina projektů, které nebo cílová skupina, pro kterou ty naše projekty jsou, tak jsou většinou lidi, kteří třeba právě jim není třeba 16 a sledují nějaké influencery, ale moje cílová skupina jsou třeba, řekněme třeba ženy 60+. Pro nějaký projekt, třeba ke knize ženy 60+, a tam si myslím, že využívat nějaké influencery prostě nemá cenu a já mnohem raději spolupracuju s relevantníma médiama, s Deníkem N, s Českou televizí a vlastně opravdu s hostem nebo s H7O, s jejich platformou nebo s Reflexem, s různýma médiama, kde vlastně opravdu tam dojde k tomu, že to není jenom prostě reklama na knihu, ale že se tam dostane tomu čtenáři nějaký fundovaný prostě nějaký fundovaný náhled na to téma a vlastně já vždycky říkám, že ten důvod, proč dělám i knížky třeba v menších nákladech, může být ten, že já si opravdu nemyslím, že potřebujeme knihy prodat 100 tisícům lidí, protože nevěřím, že 100 tisíc lidí třeba bude zajímat téma feminism v Austrálii například, jo? Což je třeba nějaké téma nebo téma emigrace. Takže já vlastně spíš jdu po nějakém menším nákladu, ale o to víc jako se snažím zacílit naprosto relevantně. To znamená, že každý ten člověk, který si koupí tu knížku, tak ví, proč si ji koupil. Není to tak, že prostě viděl vyset plakát v metru a ta knížka se mu líbí, tak si ji teda pořídí. Ta moje cílová skupina je vlastně lidi, kteří o těch věcech chtějí přemýšlet a hrozně ráda bych právě, aby byli třeba ještě více v knihovnách, než jsou, aby vlastně ti lidi, kteří si třeba nemůžou tu publikaci potom dovolit, aby si přesně mohli vypůjčit v té knihovně a podívat se na to téma. I to, že si tu knížku jenom třeba osahá a podívá se třeba na dvě stránky, znamená, že vlastně je to super, jo. Myslím se, já si pamatuju, jak jsem byla dítě, které vyrůstalo v 80. letech a byl komunismus a vůbec nebyly peníze, nebylo zboží pořádně v obchodech, jak se třeba jednou za týden koupila čokoláda. Jo? Dneska jsme ve stavu, kdy jsme si zvykli, že když si čokoládu, tak jdu do obchodu, obuju si trepky a jdu si prostě koupit tu čokoládu. Jo? My jsme si zvykli, že když chceme něco mít, tak to jako hned máme, hned si to objednáme, hned si to vlastně pořizujeme. A mě vlastně mnohem více zajímá, aby se to prostě objevily ty knížky někde, kde vlastně budou dostupné i pro ty lidi, kteří třeba nemají ty peníze na tu čokoládu si koupit i prostě každý den, ale vlastně jako skrze nějakou službu veřejnosti, což jsou právě třeba knihovny nebo galerie a tak dále, vlastně můžu jakoby oslovovat s těma tématama, která si myslím, že jsou jako hrozně důležitá, při spousta těch témat, které zpracováváme, mají nějaký opravdu, nebo ty knížky vydáváme s cílem třeba změnit nějakou perspektivu v té společnosti nebo nějakou nastolit nějaké téma, změnit nějaký přístup k nějakému tématu a tak dále, tak vlastně, aby byly prostě dostupné prostě všem. To znamená, že není mým cílem prostě prodat jakoby primárně obrovský náklad, ale spíš, aby ta knížka byla dostupná úplně všem 10 milionům lidí v Česku, kteří budou mít potřebu se na tu knihu podívat a není nutné hned všecko vlastnit. Tak to ještě takový jako dovětek. Já super děkuji, to je úplně perfektní k tomu tématu udržitelnosti. Ano, ano. Mám štěstí, teďka přišel dotaz do chatu, tak já ho přečtu. Mm-hmm. A jak reálné je využití influencerů, když je musí zaplatit? U všech vidím pouze reklamy, například Martinus Dobrovský a tak podobně. Zvládlo by si malé nakladatelství ty influencery zařídit a zaplatit? Mm-hmm. To je super taky dotaz. Já dělám ještě workshopy pro lidi, kteří si chtějí vydat knížku. Jsou to takové dvoudenní workshopy a měla jsem tam jednou paní z jednoho nakladatelství,
která byla úplně v šoku, že já jsem za 10 let existence nakladatelství nedala ani jednu korunu na marketing. Já jsem nikdy nikoho nezaplatila, nikdy nikomu jsem nezaplatila. A jsme vždycky ve všech jako důležitých médiích a tak dále jsme vidět, my nepotřebujeme si platit influencery, protože tím, že si myslím, že děláme kvalitní práci, tak v okamžiku, kdy si někdo tu naši knihu pořídí, tak nám dělají tu ten influencing skrze sociální média přímo vlastně ti samotní lidi, kteří si tu knížku koupí a to je mnohem relevantnější a je to taková ta z klasických mediálních pouček, že nejcennější nebo úplně nejlepší reklama je ta z pusy do pusy. To znamená opravdu, když si to ti lidi řeknou mezi sebou, jo, to je dobrá knížka. A pak ještě pořád u nás v Česku hrajou nějakou roli opravdu jako média typu Deník N nebo Česká televize na základě, když se tam ty naše projekty objeví, tak většinou prostě pak máme zvýšený nákup a já vlastně pro mě jakoby platit si jako nějakou reklamu je úplně totální nonsens, protože když ta knížka je dobrá, tak ona nikdy žádnou reklamu nepotřebuje a za tím si jako opravdu stojím. A opravdu mám jako 10 let důkazu, že všechno, co prostě vyšlo dobré, a ne, teď nemluvím jenom prostě v mém nakladatelství, ale i v nakladatelství mých kolegyň a kolegů nezávislých, tak prostě ty dobré věci se prostě prodávají a mají tu trvalou hodnotu. A to, že se nevyprodají za 2 měsíce, ale třeba za 10 let, to vůbec jako v tom roli nehraje. Další otázka nepřišla, já už jsem to tady tak samovolně začala moderovat. Možná bych se zeptala, jestli v učebně někdo nemá nějaký dotaz. Děkujeme za slovo. U nás to vypadá, že dotaz není. Dívám se, nikdo se nehlásí. A tak určitě studenti, kteří si zapli kameru, by možná chtěli diskutovat. Ještě mám asi 8 minut. Jo, tak Míša se hlásí, tak prosím. Dobrý den, díky za zajímavou přednášku. Já musím říct, že souzním s většinou věcí, které jste řekla a já bych se dovolila, vlastně já nemám ani tak dotaz, já bych jenom sdílela praxi z knihovny, respektive z knihoven, protože už jsem prošla řadou knihoven různé velikosti v různých městech. A faktem je, že to řešíme hodně intenzivně, protože samozřejmě my chceme půjčovat kvalitní literaturu a chceme, aby naši čtenáři četli. Problém je, že oni ji prostě většinou nechtějí. Knihovna má tak omezený rozpočet, takže vždycky spekulujeme nad tím, na co ty peníze vydat, jo? Protože opravdu knihovny těch financí nemají hodně, cena knih jde nahoru. A vlastně, jak jste zmiňovala na začátku, my děláme ty výkazy, kde musíme ukazovat počet dárů, počet výpůjček a všechny tyhle věci. A je opravdu hodně těžké to vybalancovat. I když ta vůle stran knihovníků je, tak když nakoupíme nějakou nemainstreamovou literaturu, kterou bychom opravdu hodně rádi rozpůjčovali, počí si to 1-2 lidi, potom nám to leží na regále. A postupem času, jelikož pořád kupujeme nové knížky, musíme nějaké vyřazovat, tak většinou se řídíme tím, prostě nepůjčuje se 3 roky, musí jít pryč. Takže vlastně ne, že by nebyla vůle, ale je opravdu těžké knihu jako prodat v té knihovně. Protože většina lidí, i když jim to chcete jakoby podsunout, dáte jim prostě 3 severské krimi a tak řeknete, helejte, a tato je skvělá, ta by vás mohla zajímat. Většina lidí vám na to řekne, nezlobte se, ale já si prostě chci odpočinout. Oni prostě ten muzek chtějí vypnout a opravdu nechtějí. Pro ně už je to opravdu intelektuální námaha, přesně jak říkala Lucka. Tak jen tak, jenom jako sdílení zkušeností. Když se potom na to budete chtít nějak reagovat, potom mám ještě jednu otázku, která se tomu... Super, aha. Tak já ještě rovnou na to odpovím. Moje máma je knihovnice a pracovala skoro 40 let v knihovně, takže já vlastně spoustu těch informací vím, nebo vím, jaká je ta strategie nákupu. A tady je třeba takový zajímavý projekt, který před pár rokama rozjelo Ministerstvo kultury vlastně na podporu knižní rozmanitosti. Jmenuje se to Česká knihovna, která vlastně alokovala peníze, to znamená peníze, které jdou mimo ještě nějaký vlastně rozpočet právě měst a tak dále, a alokovala to přesně ten termín se jmenuje podpora, myslím, že nekomerčních titulů nebo něco takového.
Problém je, že tohle měl být nástroj, který právě podpoří nákupy těch knížek, aby to nezatěžovalo vlastně třeba rozpočty knihoven, aby se právě nakoupily třeba publikace, které jsou jakoby ty nemainstreamové. Ve výsledku to dopadlo tak, že se skrze ten projekt kupujou přesně knihy autorů a autorek, kteří vycházejí v těch 10-tisícových, 100-tisícových nákladech. Takže já zrovna teďka jsem o tom mluvila v Reflexu, kde jsem vlastně říkala, k čemu je vlastně takovýhle nástroj, který vlastně má šanci vymknout se z toho mainstreamu a vlastně alokovat ty peníze opravdu na tyhle ty prostě publikace, které, kde se nebude prostě řešit čárkovací systém, ale opravdu se pořídí nějaké takovéhle knížky. A já si třeba osobně myslím, že tam je opravdu potenciál toho třeba oslovit zase úplně jinou skupinu čtenářů, jo? Že vlastně já nevím, jaká je vlastně u vás jakoby návštěvnost nebo ten typ lidí, který chodí do knihoven, ale třeba co já si pamatuju, tak to většinou byly ženy 55+, třeba, jo? Já, a potom studenti, jakoby dvě takové jakoby speciální skupiny. Možná je to prostě jinak. Možná se třeba nějak ještě změnit vlastně v roce 2022 začít třeba přemýšlet o nějakém jiném konceptu knihoven. Úplně skvělý příklad, já jsem byla před pár lety, asi 2 měsíce poté, co se otevřela, ty mi vypadla název té knihovny, myslím, že se jmenuje nějak Od A v Helsinkách. Nevím, jestli jste o ní slyšeli, je to vlastně taková obrovitánská knihovna, která vypadá jako loď. A ona neslouží jenom jako knihovna, ale právě nějaké komunitní centrum, kde se vlastně jakoby hodně pracuje se čtenářem, ale i třeba lidmi, kteří přijdou do té knihovny a součástí je i kavárna, ale zároveň součástí šicí dílna a zároveň je tam nějaká možnost nejenom třeba být online, ale třeba si něco vytisknout na 3D tiskárně a najednou vlastně ta role knihovny se posouvá spíš do nějakého komunitního centra, kde právě se dá mnohem lépe pracovat se čtenářem a říct mu, hele, tady je prostě ještě takovýhle typ literatury a ten typ lidí, který tam začal chodit, je úplně jiná cílová skupina než jenom do klasické knihovny. Ale je mi úplně jasné, že v současném českém provozu jako přinastavovat takhle knihovny je vlastně hrozně náročné a vyžaduje to zase opět prostě v prostoru toho, co máte jako knihovníci a knihovnice na starosti. Vyžaduje to zase nějaký extra čas navíc, vyžaduje to prostě jakoby přesahovat nějakou standardní práci a tak dále, takže je mi jasné, že prostě je to nějaký běh na dlouhou trať, ale právě z těch zahraničních knihoven je třeba opravdu vidět, že ten přesun někam dál vlastně napomáhá právě třeba i posilování té knižní diverzity, protože ta knihovna najednou není už jenom tím, kam chodí studenti si dělat referáty a potom ty seniorky těsně před důchodem nebo v důchodu, které čtou ty detektivky a večery pod lampou, když to jako strašně zjednoduším a strašně zbanalizuju, protože zároveň to není pravda, protože jsem dělala knihu ženy 60+ a vím, že to tak není. Ale pořád jako je to nějaký vzorek toho, že většina třeba mých kamarádů, kteří máme třeba kolem 40, 50 třeba, si knížky raději kupujeme, než na ně čekáme fronty v knihovnách a tak dále. Takže já chápu, že tam je prostě teďka nějaký nevyužitý potenciál nebo jiné chování a zase se tam do těch knihoven vrátíme zase, až nám bude třeba 60 a tak dále. Ale pořád si myslím, že to je tam nějaký potenciál přenastavení a myslím si, že spousta knihoven to už prostě začíná přenastavovat. Já sama kamarádím s knihovnou v Třinci třeba, kde vím, že prostě jsou posunuti právě už jakoby mnohem dál a mají na to kapacitu, mají na to alokované finance a tak dále, že ten svět se prostě už zase jakoby ten knihovní prostě dokáže posouvat, ale rozhodně chápu, že to není o tom jenom nakoupit knihy. Musí se s tím pracovat, musí se prostě jako třeba proměnit opravdu i role knihoven a to prostě nejde udělat jedním kliknutím a ze dne na den a tak dále. Takže přesně vím, o čem mluvíte a děkuju za tu poznámku. Myslím, že to je hrozně důležité, že zazněla. Já moc děkuju za odpověď. Já jsem vlastně chtěla jenom tím říct, že ta vůle stran knihoven je, akorát hledáme prostředky, jak ano. Toho docílit, protože, jak jsem říkala, my opravdu chceme, aby naši čtenáři četli kvalitní věci a měli tu perspektivu na společností a otázkami s tím spojený, takže děkuju. Já taky děkuju.
Pak moje otázka už jakoby, jako taková, mě by zajímalo, že to není moc osobní, ale zajímalo by mě, vaše nakladatelství funguje z finančního hlediska dobře, jako že se uživíte, protože já sleduju jedno hodně malé nakladatelství, které vydává taky kvalitní literaturu jako z žánru fantastiky. A taky je to nakladatelství o jedné osobě a vím, že tam hodně bojují s finančními problémy, že to opravdu hodně těžké utáhnout, protože těch výtisků je málo a podobně, tak by mě zajímalo, jak to máte vytřené, jak to funguje u vás. Jo, taky děkuju a děkuju za tu otázku. Já jsem taky nakladatelství jedné osoby a vlastně 10 let jsem v tom nakladatelství pracovala zadarmo. Opravdu veškerou práci, byť jako autorka nebo nakladatelka, tak jsem se za to nevzala vůbec žádný honorář. Teď se to po 10 letech snažím jakoby proměnit v kontextu toho, že jsem si potřebovala opravdu nastavit nějaké relevantní financování všech těch jedinců v tom nakladatelství a teď jsem vlastně sama došla do bodu, kdy prostě už se musím sama začít ohodnocovat za tu práci, protože 10 let jako dělat něco vlastně tímto způsobem je náročné. Zároveň já jsem měla to štěstí, že vlastně můžu to kombinovat i s nějakou svojí prací, protože se věnují médiím, věnují se kus svého života, jsem se věnovala reklamě a byla jsem schopna jakoby ty dvě věci kombinovat. Teď ale vím, že tím, že se posouvám jako čím dál tím víc a těch kvalitních projektů, které ke mně chodí, jakoby čím dál tím víc a už to vyžaduje skoro práce na plný úvazek pro mě a je to vlastně víc než plný úvazek, tak vlastně musím jakoby všechno přenastavit a to přenastavení například spočívá v tom, že já už si tady nehraju na to, že ta knížka má stát těch 240 korun, protože kdyby stala 240 korun, tak nikdy nemůže ta knížka vyjít, protože nezaplatím nejenom sebe, ale já nezaplatím ani grafika, nezaplatím vlastně vůbec nikoho. A já vlastně nechci dělat to, že pak budu vytvářet jakoby publikace pofiderního žánru, jenom abych je prodala a abych jakoby na tom vydělala. Já jsem se to prostě 10 let teďka nastavovala a teď jsem došla k tomu jako zjištění, že prostě opravdu to musím přenastavit jako strategicky, jako různě. A ono, ta strategie spočívá jako v tisíci maličkatých odvážných rozhodnutí. Například s některýma knihama vůbec nejít do distribuce, protože ta marže je tak strašně velká, že je úplně finančně likvidační. Nebo s rozhodnutím nedělat kompromisy a opravdu se od těch knih konvenční jako posouvat víc k tomu umění. Nebo prostě, když dělám teďka projekt, tak je dělat opravdu multižánrově, protože, jak jsem říkala, my jsme strašně dlouhou dobu vůbec nedosáhli ani na nějaké granty, protože jsme úplně vypadávali z grantových schémat. Teď je to opravdu o tom, že já jsem si musela říct, když chci dělat knížky v této vysoké kvalitě a v České republice nemám vůbec šanci dosáhnout na nějaký relevantní grant. To znamená například, když dostanu grant 100 000, tak to ale znamená, že to dostanu na knížku, která stojí přes 1 000 000 a já vlastně těch dalších 900 000 musím jako sehnat jakoby jinýma prostředkama, to znamená nějakou svou vlastní, nějakým svým dotováním a tak dále. Takže teď vlastně se snažím to nakladatelství jakoby přenastavit například tím směrem, že ty věci děláme více multižánrové a třeba jako mezinárodní projekty. To znamená, že v současné době jsem třeba minulý týden psala grant na skupinovou rezidenci s dalšími mými 3 autory, s kterýma na tom projektu pracujeme do Finska. To znamená, že najednou prostě vystupujeme někam ven, abychom opravdu si zafinancovali i nějakou prostě kreativní práci, protože opravdu v Česku je obrovský problém vůbec jako v rámci literatury jakoby dosáhnout na nějaké relevantní ohodnocení. My to zrovna teď řešíme v rámci nastolení tématu statusu umělce, kde se vlastně ukazuje, že třeba film je hrozně dobře prolobovaný a má obrovskou podporu a lidi, kteří dělají stejnou intelektuální práci v rámci literatury, tak vůbec nejsou tak ohodnocováni a tak dále. Takže vlastně ten dotaz padá úplně přesně ve chvíli, kdy já se snažím to jakoby přenastavit a já jsem opravdu 10 let pracovala s tím, že jsem budovala nějaký projekt, který bude mít nějakou kulturní hodnotu, který bude mít nějakou společenskou hodnotu, bude mít nějakou zodpovědnost a tak dále, ale věřím, že ne prostě každý je připravený na to opravdu jakoby tomu se věnovat takovýmhle způsobem, že je v tom veškerá jeho energie, čas, peníze. Aby se to vlastně takhle nastavil. A teď už je to lepší, jo. Teď už prostě máme vybudované nějaké jméno
A teď už prostě se to jako mnohem líp jakoby nějakým způsobem překlápí a tak dále do nějakého ekonomicky udržitelného modelu. A jinak to nakladatelství se celou dobu vlastně z těch zisků. Já jsem pracovala tak, že jsem 10 let vlastně veškerý zisk okamžitě jakoby vkládala do nových projektů. To znamená, že ono se to generovalo na ty projekty, a když jsme si viděli více, tak jsem viděla, že můžeme udělat 2 knihy, když zase o něco více, tak 3 knihy, 4 knihy a tak dále. Takže je tam taková nějaká strategie a je to strategie nerůstu. Jo, prostě má to za sebou jakoby nějaké i teoretický background a mohla bych právě tady mluvit o té ekonomii koblihy a těchto jako různých aspektech udržitelnosti a bibliodiverzity ještě jakoby více, ale jenom tak jakoby pro představu, jak to je vlastně spousta nás malých nakladatelů opravdu máme pocit, že se snažíme jakoby vnášet nějaké hodnoty a že děláme službu veřejnosti. Já vím, že to zní teďka hrozně pateticky, ale vlastně bez toho nějakého zápalu a vášně pro to, že děláme něco smysluplného, by se to opravdu nedalo dělat tolik let v takovýchhle podmínkách. Já moc děkuji za odpověď. A taky děkuji. Co vám daří? Děkuji moc. Tak já se zeptám, jestli má ještě někdo nějakou otázku. Včera se objevila otázka, tak já ji přečtu. Uh-huh. Jedou všechna ta opravdu velká nakladatelství na zisk? Dokázala byste jmenovat nějaké, které nemá tento přístup? Já mám třeba hrozně ráda Host, který začínal jako malé nakladatelství, potom se překlopilo do středního nakladatelství a teď už je velké nakladatelství. A teď už jako tak hrozně roste. A já nevím, jak to mají teď, ale jsem si strašně jakoby jistá tím, že vlastně tam ta vůle dělat ty dobré věci jako vždycky byla a pořád je. To, jak to jako posouvají dál, je druhá věc. A spousta těch malých nakladatelství dělala třeba to, že když měli právě takový nějaký komerční úspěch, typu nějakého autora, kterým vydělával velké peníze, tak spousta z těch autorů, těch nakladatelství potom investovala třeba do vydávání poezie a tak dále. Ale moc jako nevím, no. Pak jsou tady velká nakladatelství, která plní nějakou službu veřejnou, to je, myslím, pod univerzitama nakladatelství a tak dále, tak ty můžou být velká a ty určitě to nedělají pro zisk, ale na základě nějakého jejich statusu. Ale jinak vlastně ta velká nakladatelství jsou třeba nakladatelství, která fungují jako investiční skupiny a polikají ty různé malé subjekty a tak dále. Já vlastně do jejich myslí nevidím, ale když se podíváme jako to, jak vydávají, s jakými strategiemi a jak se třeba zachovaly různé subjekty během koronaviru, tak ono to dává nějakou vizi toho, proč někdo něco dělá tak, jak to dělá. A opravdu já spíš můžu hovořit o té perspektivě těch malých nakladatelů, kdy se potkáváme třeba takových 60 nakladatelství docela pravidelně v rámci různých knižních aktivit, v rámci Tabuku, Knihexu, kdy spolu opravdu všichni hovoříme, nebo drtivá většina z nás, a my známe ty naše motivace a já nechci posuzovat to, co to, jak to kdo dělá, ale jak když dělám ty přednášky té nakladatelské praxe, tak já tam jeden z prvních slajdů pojmenovává asi 8 relevantních důvodů, proč někdo vydává knihy, a i to, že někdo vydává knihy, aby z toho měl zisk, je relevantní důvod. Jo? Já nejsem nějaký totální anarchista, který by někomu upíral to, aby si mohl vydělat a jezdit potom v Audi. Jo? Já to prostě takhle nemám a jenom tím chci říct, že opravdu jsem spíš jako relevantní k tomu hovořit o té perspektivě nás malých nakladatelů a nechci soudit a pojmenovávat třeba nějaké důvody, proč někdo velký dělá
to, jak to dělá. Každý na to má relevantní jako právo dělat, co chce, jak chce. Děkujeme za odpověď. Zeptám se, jestli ještě někdo ze studentů má nějakou otázku nebo komentář, připomínku. Pokud ne, tak já se dívám, že čas už nám vypršel. Já moc děkuji Luce a Míše, že se zapojili do diskuze a měli skvělé otázky. Vám, paní doktorko, děkuji za úžasnou přednášku a diskuzi. Přejeme, ať se vám nakladatelství daří. Děkuji. Jestli je něco, co byste třeba vy chtěla vzkázat našim studentům, tak určitě teďka je prostor. Mně se hrozně líbilo, jak řekl před 2 lety na začátku koronakrize tehdejší ministr kultury Zaorálek, který řekl něco v tom smyslu, že je strašně důležité jako uvědomovat si, co je kultura a co je biznis. A že to vlastně není vždycky to stejné. A že kultura má jiné očekávání a jiné potřeby. A já bych hrozně chtěla, aby když budete někdy přemýšlet o knížkách nebo se budete pohybovat v tom světě, tak že třeba strašně myslet na tu kulturu, která by měla být základem společnosti. Je to něco, co nás může jako ovlivňovat, osvobozovat, dávat nám útěchu, povzbuzovat nás, co může jakoby narovnávat tu společnost, co může pomáhat právě ke spravedlnějšímu chápání světa, ke světu bez nenávisti a nějakého násilného chování a tak dále. Abychom na to nezapomněli, že literatura by měla být především kultura. Tak jenom možná tohle jsem chtěla ještě říct. To je moc hezká připomínka na závěr, uvědomit si, že kultura může vyřešit spoustu našich problémů nebo jim předcházet. Tak já to asi pomalu ukončím, tak ještě jednou moc krát děkuji. Možná se s vámi ještě někdy potkáme na nějaké jiné přednášce, nebo říkala jste, že děláte i školení, workshopy. Držíme vám palce s vaším nakladatelstvím a přejeme hezký zbytek večera. Vám taky a ať se vám všem daří. Děkuji moc. Mějte se. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.